Co vy a cizí jazyky? To nejsem špatný. Moc špatný. Já jsem takový ten trenér, který má rád komunikaci a potřebuji ty hráči, potřebuji je buď zjebat škaredě zprostě možná, aby je vyhecoval, anebo se slzama v očích pochválit, že udělají radost, když vyhráváme, takže a hodně rád jsem mluvil v kabině, víte, takhle. A ne tak po té taktické stránce, ale takový to vyhecování a vždycky dívej se mě do očí, co na něho vždycky zavolal. Takové jsem byl, oni se úplně roztřepali. No, ale mělo to účinek a myslím si, že dneska, jak jsem si dal těch 5 šuplíků, tak v tím prvním šuplíku mám strašně moc hráčů, protože já jsem jich strašně moc trénoval. Jedině, co jsem netrénoval, je Peťu Švancarovi a to je moje největší chyba. To jsou šuplíky podle oblíbenosti. Ano, podle oblíbenosti. A kde je, v tom pátém? To nemůžu jmenovat, ale jsou to darebáci, kteří mě neměli rádi. Ale dneska už mě i pozdraví, když se potkáme. A říkám, hrával jsi za mě? Ne, trenér, by se ani jednoho se mě nepostavil. Ale máš mě rád. Mám. A tak aspoň jedno jméno někoho, komu by to nevadilo? Tady to cítíš, že je v pátém šuplíku, ale to byl výborný hráč, v Olomouci jmenoval se Radek Špiláček. Mm-hmm. Tož ten mě zlobil. To je pátý šuplík. Ten mě zlobil, protože on, já jsem se rozčilil třeba tím hřišti a on říká, trenér, proč se rozčilujete? Tady už je připravené nové trenér. Končíte, tak se víš, a takhle o mě, už to mě rozhůřilo. A tam jsem viděl z okna, že ten trenér už má nový auto aj, takže to jsem. A vy se teďka ale uvidíte, máte 100 let, tak tam bude Špiláček, ne? No bude, to já ho mám rád, já jsem ho z toho posledního dal do třetího.